Ahoj kamarádi, já se právě vracím z vyhlídky, kus nade mnou a dneska si teda už nic moc nepovíme, protože jak vidíte už je večer, máme nějakých 5 hodin, dívím se, že ještě není úplná tma, ačkoliv na západě už je to krásně vidět, že není úplně světlo a dneska si teda povíme něco málo o tomhle. Některý z nás určitě tuhle tu bylinu, co tady přede mnou roste, poznali. Jedná se o orobinec, což je vlastně rákos. A já vám teď natočím, jak proto lezu, abyste se již tak pobavili, když tam zaletím. Což já se úplně bavit nebudu, protože ta voda je lehce zmrzlá. Takže to bude super. Ale co bych pro vás neudělal? Jak vidíte, nezahučil jsem, takže teďko musím opatrně, protože a jelikož už to lítá všude, ale já se tady zastavím a ukážu vám, k čemu je orobinec dobrý. Takže já se teďko odhlašuju a ukážu vám to, jakmile se tady posadím. Zatím ahoj. Tak kamarádi, a orobinec neboli, myslím si, že se jmenuje rákos obecné, tak je jeden z dalších typů podpalovače, co se týká křesadla. A nepoužívá se to samozřejmě takhle ten doutník tolik, jako spíš, tady vyndám, kočky, jako spíš tadyhle to chmíří samotný. A trouc o robince jsou vlastně jako světové jako z pampelišky. Vidíte, takhle to docela pěkně lítá všude. A připravte se, když to budete sbírat, tak to bude všude. Ale funguje to teda stejně jako březová kůra, smolný prášek a vata a tak podobně. A to takhle. Viděli jste sami. Ještě jednou pro ukázku. No a to by teda byla, no, byl rákos orobinec, z kterého se právě podobným způsobem dělá trout. No a to by teda bylo tak nějak všechno k orobinci. Uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj a nebojte, všechno jsem po sobě uhasil. Tak jo. Zatím ahoj a mějte se krásně.